Ahoj, já jsem Petra a vítám vás u nový epizody knižního podcastu Zazí v metru. Tuto znělku a tento tradičně milý úvod literárního podcastu Zazí v metru můžete slýchat na 8 různých podcastových platformách prácheňského tamtamu v pravidelných intervalech již bezmála 2 roky. Za tuto dobu zvládla Petra Valtrová, autorka tohoto podcastu a stejnojmenného instagramového knižního blogu, natočit 72 dílů, ve kterých mnohé z vás přivedla ke skvělé knize či audioknize, nebo vás obeznámila se svými postřehy z různých literárních akcí a knižních veletrhů. Nyní, těsně před vánočním zhonem, nastal čas, kdy jsme se společně s Petrou rozhodli posunout Zazí v metru o další stanici dál a natočit společně s vámi, kteří na natáčení přijdete do kavárny Únik na Pražském Břevnově, live neboli živý díl podcastu Zazí v metru. Samozřejmě se zajímavými hosty v útulném komorním prostředí a přátelské a uvolněné atmosféře. A co na to říká Petra? Tak a to už je pro dnešek všechno. Já se s vámi už jenom rozloučím, a to pozváním na živý natáčení podcastu Zazí v metru, který se uskuteční v kavárně Únik v Kaštanu v Praze ve čtvrtek 30. listopadu 2023 od 8 hodin večer. A nebudu tam sama. Moje pozvání přijali 2 úspěšné české spisovatelky, Petra Klabouchová a Pavla Horáková, a budeme si tam povídat o jejich tvorbě. Takže já vás tímto srdečně zvu. Strašně ráda se tam s váma potkám a těším se, že se uvidíme. A jestli se neuvidíme v Kaštanu, tak se uslyšíme tady za 14 dnů u dalšího tipu na nějakou skvělou knížku. Tak se mějte krásně a hodně čtěte. Ahoj!